Takže dobrý den, vítám vás. Máme tady přímý přenos ze Znojemských lesů, kde veleznámý lovec pan Hagen objevil skupinku dětí nakažených prasečí chřipkou. Jsou tady z tábora a my tady vám předvedeme, jak vypadá, když je tady pan Hagen loví. Ich bin der Hagen! Keine Scheiße! Keine Schweine in meinem Platz! Pane Hagene! Keine Schweine in meinem Platz! Pane Hagene! Ich bin Herr Hagen! Dobrý den. Dobrý den. Česky umíte? Česky? Dobrý den. Česky. Dobrý den. Děkuji. Takže co to tady vůbec bylo za lidi? Pro nějaké prasata? Ty děti byly z tábora Old Bram Kostel a byly nakažené prasečí chřipkou. Ano. Jedli těstoviny s nudlemi a směnili se v prasata. Ano. A proč jste je vůbec postřílel? A proč je střílíte, když vám nic neudělali? Já jsem jim několikrát říkal, že oni nesmí chodit do mojich lesů. Když oni budou chodit do mojich lesů, já je budu střílet. Děkuji. Aspoň, že nestřílíte nás. Ne, pokud nebudete chodit do mojich lesů, moje flinta bude studená. Čas nás tlačí, musíme to ukončit. Děkuji. Luba Dvorský pro Kočí TV.